třeba. Dobrý den, pane řidiči. Já jsem se chtěl zeptat, vy máte nějaké privilegie na to, abyste tady přijížděl celou kolonu? Nemám, ale jako taxi přece funguje něco jako MHD nebo něco takového, ne? Kdo vám tohle řekl? Ty nejezdíš v Praze, ty nevíš, že to takhle funguje. Já vám vykám, tak mi vykejte taky. Víš, že máme třeba i normálně spruhy pro nás? Na dálnici, kde se opravuje dálnice, můžete přijíždět ostatní vozidla? Ve zúženém provozu můžete přijíždět ostatní vozidla? Já se vás ptám. To nevím, jestli jo nebo ne, ale každopádně, když přijdu pozdě pro zákazníka, tak mi nikdo nic nedá, že jo? Vy tam se u toho nebudete. Tohle řeknete na přestupkovém řízení? Já, ano, to klidně řeknu. Takhle se budete obhajovat. Přesně tak. Takže tuhle nadávku, kterou jsem pořídil, protože před vámi jel ještě neříš, to mám taky chyceného. Takže si pořizu... Ano. S tou šedou. Takže vy, já to pošlu prostě jenom na úřad. Tohle není normálně. Já vám řeknu z mého hlediska. Jestliže se opravuje silnice, provoz. Já jsem přijel 10 aut za prvý, za druhý. Nebylo to 10, je to 35 aut. Pojďte si vystupte se auta, podívejte se. 35 aut jste předjel. 35 aut, vy jste přijel 2 nebo 3, tak je to v pohodě. Ale vy jste přijel 35 aut ve zúženém provozu. A to je na odebraní řidičského průkazu. Já jsem zvědavý, co řeknete své ženě, až třeba přijde toho řidičský průkaz. To taky budete říkat, že jste jel za jedným posraným klientem a že jste tady 35 aut předjížděl? Víte, proč vás on vybrzdil? No, ta paní vás vybrzdila? Proč logickým způsobem ona uvážila, že to není normální, abyste předjížděl v tomto provozu vozidla? Ten pruh a to tady tyhle ty zábrany, které tady jsou, tak tady k něčemu slouží. A neslouží proto, aby tady nějaký neukázněný taxikář si jel pro nějakého zákazníka a přijížděl tady 40 pro nějakého, vozidla. Takže a pro vás je teda logický, vy který dřepíte akorát na zadku za volantem a máte za to je logický, že já pojedu z Prahy 40 km nájezd pro zákazníka, přijedu pozdě, ten zákazník už tam vy nebude to... a já pojedu zase zpátky prázdný jak idiot, protože bydlím v Praze. To je normální. Dobrý, vír... Je to logický? No, je to pro vás logický? Vy víte o tom, že tady je tady tenhle ten problém? Víte o tom? Když jste... to věděl, tak pojedu jinudy. Vy jste to nevěděl. Vy jste taxikář a vy jste to nevěděl. Tak to můžete říct na té komisi, ne mě.